řečnické, o kterých nečekáme odpověď, jsou otázky typu, jsme ve vesmíru jediná civilizace, nebo je možné, že je i nějaká vyspělejší civilizace, anebo je možné, že nás už navštívili, případně jsou stále mezi námi. Schválně, kdo z vás už se obdobnými otázkami zabýval? Skvěle, já to nejsem sám. Mě k řešení těchto otázek už v útlém mládí přivedl bratr, který velmi hltal knihy Erika von Dänikena, Vzpomínky na budoucnost, případně Den, kdy přišli bohové, nebo Všichni jsme děti bohů. A značením mi sděloval různé informace, historky, které byly velmi zajímavé, místy až konspirativní. A svůj zápal pro mimozemšťany předvedl i na jednom vojenském táboře, kdy se domluvil s bandou instruktorů a ti pro nás připravili inscenaci přistání letajícího tanýře na hrázi přečerpávací stanice Lipno 2. V tu noc nás jako malé plavčíky vytáhli ze stanu, protáhli nás teplou letní nocí až na hráz, kde pomocí nasvětlených těch plastových barelů, různých dalších rekvizit a zvláštních zvuků pro nás vytvořili opravdovou iluzi toho letajícího talíře přímo na hrázi. No a určitě se mnou budete souhlasit, že po dlouhých letech teoretické přípravy a po tomto neskutečném zážitku je asi těžko někdo vyvrátí, že mimozemšťané neexistují. Takže jsem toto přijal jako svůj pohled, do svého pohledu na svět. Ne, že bych byl teda nějak zapálený do vyhledávání různých filmů, knížek s touto tematikou, případně, že bych se věnoval řešení nějakých záhadných jevů nebo vstupoval do uskupení, které se tomuto věnují, ale prostě si tím žiju. V podstatě jsem člověk dosti racionální, takže pro mě je těžké odmítnout něco, čeho nejsem schopen úplně vyvrátit možnost toho, že by to existovat mohlo. A když nám i vědci říkají, že vesmír je tu strašně dlouho, dneska už zazněli očima na ty miliardy let a neustále se zvětšuje, tak pro mě je to v podstatě možnost neustále zvětšujícího se nekonečna, ve kterém je v podstatě možné cokoliv. V minulém týdnu jsem při hledání programu na večer narazil na dokument History Channel, který se věnoval právě tomu, jakým způsobem nás mimozemské civilizace ovlivňují, a to už od pradávna. Ten program se zaměřoval hlavně na posledních 100 let, respektive 20. století, a hlavně na druhou polovinu, ve kterém lidstvo udělalo obrovský pokrok v technologiích, v podstatě i směrem do vesmíru, a vyvinulo spoustu nástrojů, kterými mohlo tyto neznámé jevy pozorovat a taky zaznamenávat. Od roku 1947 jsou tyto jevy označovány jako UFO, v překladu neidentifikovatelné létající objekty. Od toho roku 40, nebo v tom roce 1947 v podstatě došlo i k jednomu z nejznámějších incidentů v souvislosti s UFO, a to z havárií u Roswellu v Novém Mexiku. Kolem této události je spoustu konspirativních teorií a našli bychom stovky, možná tisíce dokumentů, které se tomuto věnují. Nicméně, o čem se až tak moc nemluví, jsou jevy označované jako USO. Schválně, kdo z vás už o USO slyšel, četl? Skvěle, já jsem byl sám překvapen. USO jsou jevy označované v překladu jako neidentifikovatelné ponořené jevy, nebo potápějící se jevy. Takže na rozdíl od UFO, které se vyskytují zejména na obloze, nebo jsou pozorovány zejména na obloze, tak USO jsou pozorovány právě pod hladinou a je úplně jedno, jestli to jsou moře, oceány nebo sladkovodní nádrže, případně jezera. Jeden z poměrně významných pozorování tady těch USO byl v Austrálii v blízkosti jezera Tali,
kde farmář spozoroval to, jak se neznámý objekt vynořil z hladiny, zmizel někde na obloze a několik dnů po tomhle pozorování ještě byl na hladině právě takový ten vodní vir, že věci měly možnost tam jet a zkoumat to. Jinak tento jev USO je pozorován už od roku 1945, takže v podstatě 2 roky před oficiálním počátkem používání označení UFO a bylo to v souvislosti se spuštěním na vodu první jaderné americké letadlové lodi USS Franklin D. Roosevelt. Experti na UFO i USO si vysvětlují pozorování těchto jevů v souvislosti se 2 věcmi. První je to, že podle nich mimozemské civilizace se zajímají o technologie, které lidstvo vynalezlo, a ten druhý pohled je v souvislosti s významnými událostmi, jako jsou třeba války, válečné konflikty a případně nějaké katastrofy. Když si to závěrem takhle shrneme, vezmeme si ty 3 hlavní body, co všechno se lidstvu povedlo za posledních 100 let, jak se ten náš krásný vesmír neustále rozpíná a to nekonečno se nám zvětšuje, a to, jaké důkazy a jaké signály nám dávají ty mimozemské civilizace, tak pro mě je to jasné znamení, že jsou tady. Jak se na to díváte vy? Děkuji. Samozřejmě i Martinovi můžete dát zpětnou vazbu na tyhle listečky a za minutu pověší obálka. Jistý každý z nás si občas něco představuje, vyvolává v sobě nějaké obrazy. Tohle může být použito třeba jako dobrá sugestivní technika, nicméně nejsou obrazy jako obrazy.